Scrabble. Takže nepůjde dát to, co jsem vám tam říkal, ten basketbal. Protože ten tablet se nabije asi za půl hodiny. Takže je to smutný, no. No, tak... Dave, tady... Dave, to bylo minulý video, tohle už ne konec. Ignorujte ho, ignorujte ho a poslouchejte jenom mě. Ignorujte ho, jo, ignorovat. Já to jenom dělám! No tak dobrý. A takže zrví, pojedeme od začátku. Já jsem Mr. Dabla. A tohle jako to moc nejde. A Dave tady dělá kravy. No dobře. A teďka vám ukážeme, ale neukážeme vám tabuli, protože ji nikdo nesmí na světě zjistit. To je... Co tam je? Nikomu to nesmíme říct. Nikomu! Nikdo to nesmí vědět, protože to je... Protože tam vlastně to... kdyby to nikdo udělal, tak by jim zničili adresu a my bychom museli do Maringotky. Celý, podívejte se z okna a je to tady ještě větší. Já zkusím si to odpojit. A jdeme ven. Takže teďka jsme venku. Jako taramak. Dejme, ukaž nám, jak budeš skákat s míčem. Ukaž nám to. Mr. Dabla končí, teďka vám ukážeme, jak se dobře hází. Mr. Dabla, konec!